nejoriginálnější pozdrav, který kdy někdo udělal. To si pište. Takže zdar lidi, tady je Redam Braver a já vás vítám u první části, historicky první části na Assassin's Creed Rogue. A právě proto taky nebyly díly, nebyly videa, nebylo skoro nic. Páč jsem skládal počítač, což zabralo asi nějakých 9 hodin. Pak jsem to dával dokupy, instaloval Windowsy 8 jedničky a celý to bylo takový prostě rozpoluplný, všechno možný se tam událo, ovladače a všechny sračky. Ale teď už je to kompletní, stíhá to všechno a teď vlastně vám něco řeknu. Vy si klidně můžete teďka říct, ty seš hrozná píča, to točí 10 000 lidí na YouTube. Hele lidi, mě to nevadí, mě je to úplně jedno, mě je jedno, jestli to točí Agralus, teda už to dotočil, jestli to točí třeba PewDiePie, který to vlastně ani nezačal točit, nebo nějaký další kokot cizí, nebo nějaký další český kokot. Tím to nemyslím jako, že jsou fakt kokoti, jenom to zdůrazňuju, že je mi to prakticky úplně jedno. A chtěl jsem to prostě podat v tom mým podání. Protože někdo říkal, že to chce, někdo říkal, že to nechce, bla bla bla, ale takhle je to všude. Prostě je to 50/50 pokaždé. Nevyberu si, já si nevyberu. Já když točím staré hry, tak to sleduju jenom ti, co mě sledujou jako normálně jako odběratele, ale vůbec mi odběry nepřibývají, když jsou prostě ty staré hry. Nevím, jestli mi budou ubývat hry, když budou teďka, no, teda hry, já jsem dobrá píča, no tak to je tím, že mám dneska narození 20. duben, 18 let. Ano, dneska jsem definitivně plnoletej. A přesto jsem taková hrozná píča. No to je jedno, prostě na věku nezáleží a je to jenom debilní číslo. Nebudem to řešit, klidně mi když tak popřejte tam do komentářů, budu velmi rád. Ale my tady řešíme úplně něco jiného. Prostě, když točím staré hry, tak to moc lidí nesleduje, když jsem se díval na úroveň udržení publika. A když dávám zas třeba nějaký nový hry, no tak to trvá prostě, než se k tomu dokopu, škola, všechno možný. Takže já si myslím, že jako informace na ty 3 minuty, co jsem teďka strávil kecáním, vám bude stačit. Takže vítám vás u Rogue. No, jak můžete vidět, tak už jsem začal něco málo, dost. Celkem 8%, hraju to asi 4 hodiny teďka. Jasný, má to 3 sloty, takže já začnu od začátku. Ale jenom jsem vám si to prostě chtěl vyzkoušet, jsem si to chtěl, jak to vypadá, jak se to drží, ty FPSka a jak krásně to funguje. Funguje to úplně epes, parádně, nečekal jsem to lepší, fakt ne. A jak můžete vidět, tak tam je nějaký Lighthouse, je to 8% kompletní. Ta hra je tak na 20 hodin, jo, tak se nedivte, že je tak málo procent. Každopádně já vám ukážu to nastavení teda. Jo, tady ty záseky, to jsou úplně u všech dílů Assassin's Creed a celkem je to seriál, tak mají tak prostě udělaný hlavní menu, no, takový dost náročný hlavní menu. Takže graphics, a jak můžete vidět, tak jak to mám nastavené. Mám to nastavený na svůj monitor maximálně, na full screen, high, off, very high, off, 4x anti-stropic quality, takže mám MSAA, ocean quality, high, on, off, on. Takže můžete vidět, je to takový high až very high, něco mezi tím. No a já se teda pustím do hry. Jestli se ptáte, jestli hra koupená, není koupená, je stažená, pardon. Nemrdám bankéřovu dceru, abych mohl kupovat hry jak o závod, takže proto, no. OK, takže se pustíme do story modu. Dáme start new game a doufám, že si budete užívat tuhle sérii se mnou. Já tím zruším nějaký série, zruším tím sérii Bionicle Heroes, protože se mi stejně smazali uložený data, abych to musel zase od začátku a to se mi fakt nechce. Jediný sérii, kterou budu pokračovat, tak to je Medal of Honor Elite Assault a to je všechno. Dám tam ještě poslední díl Harryho Pottera, 13. a budem prostě kompletní, tak jdem na to, start new game. Kdo je nadržený na tuhle hru? Já hrozně moc, už jsem mu sice hrál, ale to je jedno, start new game. Tak jak se bude jmenovat? Já nevím, ty vole. Já jsem to pojmenoval Ren Test, že? Tak Ren.cz, normálně prostě, jak se jmenuje, zdar. A je to tady, saving, no tak saveuj. Saveuj si jak chceš, já čekám, až se mi to načte. A úvodní cutscéna 3,
2, 1. Debilní zasraný keci. Už. Ubisoft Presents. Dívejte na tu kvalitu prostě, ty vole, dívejte na ty pírka toho orla, Kriste pane. Ta úvodní scéna, to je úplně orgasmická už ze začátku, prostě dívejte se na to. Do North Atlantic January 1752. Hra není v češtině, jak jste asi sledujete Agraela, teda pokud jste ho dosledovali, tak vám určitě říkal, že hra není v češtině. Nebyla vydaná žádná oficiální česká verze, ani česká lokalizace, takže není ani český menu, ani český titulky a nedivím se, že není ani český dubbing, protože to by byla sračka. Každopádně přestaň dělat tady to tvoje To děláš jako vítr nebo co? A prostě nebylo to lokalizované do češtiny, protože Playman je píča a radši lokalizuje Unity, co stojí za velkou chlupatou sračku, než aby recenzoval tuhle bokovku, no. Teda recenzoval, nadaboval tuhle bokovku a očeštil. OK. Jo, Gentixy, ty jsi mi psal, že se bojím tady toho otáčení té kamery. Ne, kámo, já se otáčení kamery nebojím. Ta myš je prostě nějaká divná a já prostě jak hejbnu myšou, tak je úplně strašně pomalá a proto musím dělat tady tyhle otáčky. Nevím, proč to tak je, asi je tak nakonfigurovaná hra, já s tím nic neudělám, budu se muset spokojit s tím, jak to je. Takže první vlastně úkol je, že máme chytit tady toho asasina, teda v vozovkách zabít, my ho ale stejně nezabijem, proč jsme to taky měli dělat? Hele, tady je někde ten, jo? Tady je někde, tady je někde ten. To jsem ani nevěděl, ty vole. Tak pojď nahoru, kámo, pojď. No pojď. No hop. Fragment, port, menier. Počkej, takže... Jo, já jsem koko, to je vlastně open world hra. Já jsem dobrá píča. To je open world hra, takže vlastně prakticky vy nemusíte ten úkol splnit do nějaké určité doby, jak je to třeba v Battlefield 4, kde nemáte žádnou volnost. Tady tohle je open world hra, prostě se podívejte, jak je to graficky fascinující. Už teď mám orgasmy z toho. No nic, máme zabít toho asasina v uvozovkách. Jo, tam je dole. Tak. A vlastně ono to ani není nutné na něho nějak skákat, vy jak na něho jumpnete teďka, tak ho budete chtít zabít. Už. Admit it, I nearly had you. Jo, přiznej to, málem jsem tě chytil. To se nepočítá. Jo, dobrý, já vám to budu načíst. Dělám si svůj vlastní štěstí, Lieme. A jak si to říkal po mnoho let, budeš mít... Jo, abys to mohl ukázat. Jak víš, tak mě trable prostě následujou celý život. Já se to budu snažit nějak překládat, pojďme zpět. Já se to budu nějak snažit překládat ty anglické titulky, nevím, že si to budu stíhat vzhledem k tomu, že ty titulky tam běží rychle. Ale myslím, že by to mělo jít. Procesor, jak jsem psal do testu, vlastně co jsem dal na YouTube, vlastně uploadnul, tak tam, jak jste mohli vidět, tak mám to daný na 4 GHz. Jsem si to overclocknul. Krásných 46 stupňů, jako já jsem spokojený. Mohli bychom si ale Port Mir, nebo jak se to jmenuje ta mapa, rovnou i synchronizovat, aby jsme když tak pak neměli problém s tím se dostat sem zpátky, ale jak to udělat, to teda fakt nevím. Jo, už vím. To není nic těžkého, já jsem dobrý kokot. Tady jenom vyběhneme nahoru. Taky bych chtěl umět takhle líst po těch kmenech, jo, tady to je, hop. Tak. Synchronize. První synchronizace v životě. V tomhle let's play, jdem na to. Synchronize. A musíte přiznat, že Assassin's Creed Rogue je jedna z nejlíp optimalizovaných her od Ubisoftu vůbec, jo. Takže fakt jako klobouk dolů Ubisofte, spravil si z reputaci a mně se to líbí, protože aspoň nejsou takový kokoti, jako třeba Electronic Arts, který vydává hrozný hovna poslední dobou. A ještě neoptimalizovaný a ještě skurveně naskriptovaný, no nic. Máme quest item. Tady nahoře je někde ta, že vikingská mapa, ale já se k ní nedostanu. Abstergo challenge completed. Collect a piece of armor.
Kde pak je ta mapka? Jo, tady! Tady tě máme, ty svině! Vikingská mapa. Tak jo. Templár, ne? Já jsem píču z Perry Vikingská. Templářská mapa, jo, tam mi ukazuje ty secrety, co tady schovaný na mapě. Samozřejmě, já se sem budu vracet, jo, protože to je open world a ještě tady stejně nemám celý pozbíraný. Dívejte na toho ptáka, jak je hezký. Leď, ptáčku, leď! Nebo na tebe vytasím svoje hidden blady a budeš krvácet ještě 10 let. Co to je za debila? Jo, já jsem... Jo, už jsme tady. Kde jste, kurva, vy dva? Byli jsme na lovu, co se tady stalo? Byli jsme nautočili nás Angličani. Proč, kapitáne Josefe, proč se s nima nebojete jako my? Když vždycky říkáme, nebo něco takového. To je kapitán Joseph Galtier, Chevalier de la Verendrie, and you are in the purpose. Pičo, to nejde překládat česky, sorry. Že jste zodpovědný za naši tradici a že mentor without question. Jo, jestli chceš uvolnit volnost, teda prostě svobodu, jo. Tak, a teď se budeš cítit naučen. Tak pojď ty zmrde. Ty jsi na mě zautočil, jo? Chceš ukázat můj fightingský dubstep? Jo. Čum, jak to ovládám ty pěstě. Čum to ty svině. Viděl jsi tu hlavičku? Counter, bitch. Tak pojď. Tak au, kurva. Ty kundo jedna hnusná. Tak pojď, Perry. Counter, bum, kopačka, ze zadu do hlavy, kopačku, pěstí, dobrý, už stačí. Gentlemani, odstaňte, máme tady někoho jiného jako enemáka a vy se tady hádáte jak děcka. Zautočili naši vesl a vlastně nechali naše lidi létat vzduchem a my jsme byli sebráni tímhle debilním prostě vězněm, no jo, asi nějak tak. A nekašlej tady nebo vypadni, to už je u třetí hry, co to říkám. První byla Binding of Isaac, pak byla Modern, Medal of Honor, Elite Assault a teďka to říkám u Rogue. Jo, a teď mi dá zbraň a řekl, vidíš, budeš ji potřebovat. Tak jo, já vím, že ji budu potřebovat. Že se ji budem kuchat tady ty zmrdy. No. Jo, tam seš ty čupko jedna. Co tam mlátíš do mého kamaráda, ty svině? Dostaneš bodando! Do prdele. To jsem to znovu zas dal. Tak, čurák, au. Hajzle, co ti dovolil tady do mě sekat, ty kurvo. Jedna. Mně se úplně líbí týho kombíčka prostě. Rescue. Thank you. Nemáš za co? Ježiš, mě zas pozoroval kokot. No, tak já se tady schovám za strom a neuvidí mě. Paráda. Tak já se tady vylezu na strom a jumpnu na něj. Tak ty po mně budeš střílet, jo, ty malá děvko. Tak pojď. Ty vole, takovej jump! Kurva, tak to bych nedokázal ani... Jo, ten counter mi jde dobře. Co tam? Tohle pro děti není dostupné. Tak jsem ho radši zabil ve stanu, aby to nešlo vidět pro malé děti. Tohle je totiž hodně brutální hra. Tak jo. Can you blow my whistle, baby? OK, takže tady vykradem nějaký zmrdy. Co pak máš u sebe? Ty pašeráku jeden. Jenom 10 franků nebo liber. To jsou libry, že? Já jsem kokot. 14 liber. To je teda nuda. Tady je templářská mapa někde. Kde pak, ale kde pak je? Tady leží na zemi. No tak si vezmeme rovnou. Jo, ještě jsem se chtěl zeptat, jestli budete chtít, abych třeba i to... jasný. Abych třeba i plnil sidequesty, anebo jestli chcete, abych prostě šel jenom podle příběhu, abych tady vybíral ty truhličky, abych ty truhličky nevybíral, musíte si vybrat, no. Já nevím, jako, já bych ty truhle vybíral, protože oni jsou v něm někdy dost slušný looty. Já vás zachráním, hajzlové. A jako já jsem s těma lootama většinou dost spokojený, protože tam jsou třeba i 200 liber, tam je někdy, ježiš, nalez do toho sena, ti tou hovnu. Set it the blaze, ukáž, kolik to je? 230, že? Já jsem to říkal. Takže, jak můžete vidět, tak... No jo.
Ale tam je truhlička, my si jdeme pro ní. Šupito presto. Hop! Hop, no hop, tam, skoč, kokot. O, teď tam byl lagoš trošku. Tady je truhloš. Já jsem si toho truhloša ani na začátku ani nevšim. Tam, kde hraju já. Zlatý prsten, 230 liber. To je dost slušný teda. Jo, a musím pochválit, že prostě ten počítač už je hrozně, teď je v poslední dobou strašně tichej prostě. Ho neslyšíte při tom hraní, neslyšíte ho. A to se mi na tom hrozně líbí. Tak se koukneme na mapu, kde pak máme ty ostatní věci. Tady máme tu šanty, tu ale rozbírat ještě nebudem. Tady máme čestku, to je ještě moc daleko. To se mi nechce. To bude tady často to řvaní. Tam se mi nechce, a pro tu čestku nejdu na moc daleko, jdem na svůj vesl. Jdeme na svoji loď. Morrigan, který budeme postupně upgradeovat. Jdeme ho okrast. Jo, tady to je. Nazdárek, hoši. Chcete zase zažít bostonské pití čaje? Ale s lidma, tak pojď. Hajzle. Tady ten šurák mě bude chtít counternout, jak jsem to říkal. Tady ten buzerán mě bude chtít counternout, tak ho skopni z lodi. Tak, super, jak všude lítaj. Všude lítaj jako mouchy. Tak, šup, ty taky dostaneš dávku, no. Dobrý, a ty... Tak jak vidíme, tak Buck Creed se znovu předvedl, jak jste mohli vidět. To bylo, ale mně se ta hra líbí, jako, já si nestěžuju. Jak tady jste mohli vidět v celé své kráse Ragdoll Physics. Prostě jak kopnete do člověka a on se třeba odrazí od kusu lodi, hodí salto a pak spadne do vody. A pak tam plave a utopí se. Takový salto. Hodil slušný salto, že? Ty vole. Do vody. To bylo parádní salto. Hezky. Tak jo. O ne. Tak co? Chcete se pobít? Ne, vlastně to bude jenom cutscéna, že? Oni teďka ukážu, jak s němu bude fightit. Teďka mu ten kamarád pomáhá. Tak, do sonaru pěkně, bum, do koulí. Tak, sekačka, bum. Šavličkou, pistolkou, sek přes páteř. Super. Takže to znamená, že nejseš moc nepoužitelný, šej. Mluvíš o tom, že jsem nepoužitelný, ale tuhle loď budeme potřebovat. To jo? Tuhle hromadu sraček? Jestli ji chceš, tak je tvoje. Ale teď mě doveď na moji loď. Neboj se. Abych tě nekuchnul, hajzle. Mě totiž pěkně piješ krev poslední dobou. Joho, chevalier. Okay, yes, someone agreed to join us. They should prove a good crew. Jo, že nám nabídnou dobrou posádku. Půjdeme si loďkou. Jdeme lootovat. Loot. 4x klov, tak to je nic moc. Jo, tady je hustý je něco, že vlastně to moře je otevřený, můžete plout úplně kamkoliv, pokud se vám teda nechce plnit mise, ale já vlastně jsem tu od toho let's play, abych ty mise plnil. Jenže ono jde o to, že tady je jeden krápník, nebo co to teda krápník, ty pičo. Jeden ledovec, který když rozbijete koulema, svýma koulema, bych chtěl vidět, jak rozbijete ledovec, tak z něho vypadne Animus Fragment, který se vám pak v budoucnu bude dost hodit. Takže já, jakožto pravý kokotos, tak ho teďka rozbiju ten a uvidíme, jestli z něho padne. Bacha na ty! Jo, bacha na ty strany. Ježíš ne, to je ta první záchranná mise, že? Jo, tam je, vidíte ho? Takže ho stačí jenom rozbít, tak. Ripple Waves, já si teda počkám, tady zpomalíme a jdem si pro fragment. Tak pojď. Ježíšmarja, tak přidej! No přidej, tady je ten fragment, pojď pro něj, no šup! Hurá, mám tě, Uncharted, 11 z 15. Jo, na tom otevřeném moři, že je 15 fragmentů. Klov. Ježišmarja, tady vás je. Jej, to zase bude něco. Jo, můj bože, moje loď, tíhle bastardí potopí. Nepotopí, neboj se, já ti pomůžu. Ty
toho zmrda malýho nejdřív zabijem, tak bum! Trefil jsem se. Ani chlupatý hovno. Do psí prdele už. Don't shoot your allies. Vždyť se netrefil do svých. Debile. Ježiš, vole, aby ses neposral taky. Co je, ježiš, teď jsem tě trefil. Máš štěstí, ty mrtko jedna. Jo, to je ta mega loď vlastně. Bum, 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 bum. Potopte tu svini. Potopte tu svini. Potopte všechny ostatní svině. Jo, máme to. Teda skoro, ještě tam jsou dvě. Neboj, já ti tu tvou loď ochráním, když na mě nebudeš řvat, ty čuráku jeden! Ty vole, nebo tě fakt budu utopit, ty vole, v té ledové vodě. Kreténe, jeden zasranej, vole. Dobrý, potopeno. Paráda. Vypadá to, že lodě v pořádku. No, sice moc ne, ale nevypadá nejhůř. Tak, paráda. Uchránili jsme loď toho Šulina. A teďka se nám bude načítat kurva dlouho hra, protože uvidíte, kde skončíme. Desynchronizace. Teď na nás bude zvat jedna ženská. Ne, ještě ne. Za chvíli. Já mám přeřazu příběh, že? Ale já si myslím, že už to stejně viděli, takže je jedno, jestli vám ho prozradím teď nebo až potom. Jo, ještě jsem vám zapomněl říct, že tahle hra běží na DirectX 11, takže je to co nejhezčí to vůbec může být. Jo, teď se nám tam ukáže logo Assassin's Creed Rogue. 3, 2, 1, šup! Honem. No máš štěstí, Assassin's Creed Rogue. Hell yeah. Tak jo. Tak. A jsme v Animusu. Ježišmarja, co se stalo? Jakýsi dominantní virus nás napadnul. Kurva! Neboj se, já se o to postarám. No, už jsem se tam třepal jako kokot. Saving. Jo, už jsme tady. Ježíš, promiň za ten nečekaný konec. Seš jenom v Animusu. Animus, ano, chápeš? Jo, my to používáme na to, aby jsme se dostali do dávné minulosti. Jsi Shay Cormac, teda pro Shay Cormac a pracuješ pro Abstergo Entertainment. Něco z tohohle zazvonilo na zvon a něco se špatného se stalo a napadl nás virus. Měli bychom najít našeho šéfa. Doufám, že si nezapomněla svého šéfa. Tady máš komunikátor a zase podívej se na to, jestli se ztratíš. Nyní odsud vypadněme. OK, takže tady je saving, takže já si myslím, že tady bychom to mohli utnout, ne? No já si myslím, že na první část to bohatě stačí. Takže pokud se vám první část Assassin's Creed Rogue líbila, dejte palec nahoru, pokud se vám nelíbila, napište do komentářů proč, já se to budu snažit nějak spravit. No a pokud chcete víc částí, víc dílů, víc všeho, tak napište do komentářů třeba, jestli mám plnit ty sidequesty a otvírat všechny možné truhly a dělat synchronizace, aby jsme se tam pak mohli kvikově dostat, rychle prostě. A hlavně klikněte na tlačítko odběr, ať vlastně vím, že se vám to líbí a ať v tom můžu pokračovat. Takže já si s vámi loučím s touto novou sérií a zatím u druhé části. Čus!